A jdem to zkusit teda. Jo, Esko je teda short. Dáme si nějakou českou. Dáme si tu Příbram. Mejli tu Příbram letu, že? To poskouším, aby jsem měl srovnání s nějakou stejnou RZ-tou. Jeď. Levá 3, nezeš, 60, levá 6, dlouhá, 120. Pravá 2, řízni, zavře, levá 5, opatrně. Skok, levá 3, utáhne, 100. Pravá 4, řízni. Levá 6, 120. Opatrně, pravá 3, dlouhá, 80. Levá 5. Pravá 5, řízni, opatrně, 60. Levá 2, uvnitř pozor, 70. Pravá 4, řízni, 50. Levá 6, přes horizont, 100. Opatrně, most, levá 5, 140. Opatrně, bacha, ostrá, pravá 4, levá 5, přes horizont, pravá 2, pravý vracák, neřeš. Levá 3, řízni. Vypadá to dobře zatím, akorát ty brzdy si asi maličko přidám. Levá 5, dlouhá, 50. Levá 4, krátká, potřebuji trošku mít ostřejší, jo. To je tím, jak máme asi nastavený třeba brzdy trochu jinak. Pravá 4, utáhne, 250. Levá mírná, 140, přes horizont, drž se uprostřed, 70, levá 5, dlouhá, opatrně, retarder zprava, 80. Jau. Levá 6. Pravá 6, dlouhá. Pravá 4, utáhne, přes horizont. Levá 5, neřeš, 100, opatrně. Pravá 2, neřeš. Levá 4, neřeš. Pravá 2, 30. Pravá 5. Na šotolinu. Pravá 5, dlouhá, 80. Levá 6, 50. Pravá 4, přes horizont, levá 3, dlouhá, 80. Tak jo, hele, vypadá to dobře. Akorát si trošku přidám ty brzdy. Kolik?
500 a 500. To bylo nějak takhle teda. A zkusíme to takhle třeba zatím. Uvidíme, co to bude dělat. Ono to nebylo jako úplně blbý, ale maličko potřebuju, aby byly ostřejší ty brzdy. Tři, dva, jedna, jeď. Levá 3, nezeš, 60, levá 6, dlouhá, 120. Pravá 2, řízni, zavře, levá 5. Opatrně, skok, levá 3, utáhne, 100. Pravá 4, řízni, levá 6, 120. Opatrně, pravá 3, dlouhá, 80, levá 5. Pravá 5, řízni, opatrně, 60, levá 2, uvnitř pozor, 70. Pravá 4, řízni, 50, levá 6, přes horizont, 100. Opatrně, most, levá 5, 140. Opatrně, bacha, ostrá, pravá 4, levá 5, přes horizont, pravá 2. Pravý vracák, neřeš, levá 3, řízni. Levá 5, dlouhá, 50. Levá 4, krátká, pravá 6, most, 160. Opatrně. Přes horizont, pravá 4, utáhne, 250. Levá mírná, 140, přes horizont, uvidíme, jak to zvládne retardér, jo. 70, levá 5, dlouhá, opatrně, retardér zprava, 80. Na brzdy dobře. Na volantu nic moc. A dobrý, hele, tak to půjde. Ano, Radstvare, přesně tak, brzdy v pohodě. Se mnou už je to horší. Ale co už, no. Jdeme na to, Helena. Check rally sprint, rally Příbram, to je pro mě vlastně domácí trať. Jakoby domácí soutěž. Dokonce jsou tady krásně ty RZ-ty pojmenované jako Křečovice, Líchovy, Borotice, všechno vím, kde to je. Ono to sice tady to, ty RZ-ty samozřejmě budou něco jiného, protože tam Líchově a Křečovice nenajdeme v RBRku, ale je to hezký, že je to takhle pojmenovaný. Křečovice, kdybyste to nevěděli, tak tam se třeba natáčel film Vesničková středisková. Já odsud. Vlastně pochází část, jakoby, nebo nepochází, ale bydlí tam část mojí rodiny a třeba moje máma a moje teta, tak jsou v tom filmu jako malý holky. Někde tam ta pouť a tak tam natáčeli na té pouti.
To byla jenom taková perlička a můžeme pokračovat dál. Taky mě nabourej barák, no já jim ho nenabourám, protože tady v tom RBRku je jenom ten název, ale ta RZ tam reálně není. Dáme si Huntrovský favorit. A pojedeme rally sprint, rally Příbram. Tam se musím ukázat, na domácí půdě, kde jinde než tady. Všechno to je krásně asfaltový, ono asi v tom rally sprintu bude všechno asfaltový, když je rally sprint. So, jdeme do toho. Jeď. Levá 3, poloviční, uvnitř pozor, 250. Pravá 5, dlouhá, 80. Bacha, pravá 2, na šotolinu. Levá 5, dlouhá, 120. Pravá mírná, 80. Levá 3, dlouhá, utáhne. Levá 3. Pravá 2, 300. Pravá 6, dlouhá. Pravá 5, opatrně, koleje. Levá 3, 80. Pravá 5, dlouhá, 200. Levý vracák, pravá 3. Levá 4, přes horizont, 120. Levá 5, dlouhá, 140. Pravá mírná. Levá 6. Přes horizont, pravá 6, 250. Pravá 5, dlouhá, 160. Levá 5. Levá 4, utáhne 3. Pravá mírná, 250. Brzda. Levý vracák, řízí, 120. Levá 6, 70. Pravá 6, 150. Pravá 6, 100. Skok, 140. Pravá mírná. Levá 6, 120. Pravá 6. Klikaté. Pravá 6, 120. Rovně. Pravá 5. Levá 1, zavře. Poloviční, pravá 4, 150. Levá mírná, 180. Levá 5, 180. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, 200. Přes horizont, 100. Pravá 1, 120. Přes horizont. Levá 5, řízí, 350. Bacha, bacha, na šotolinu. Levá 5, pravá 4. Levá 5, dlouhá, 80. Pravá 4, levý vracák. Levá 5, řízí, pravá 4, 80. Levá 6, pravá 4, levá 2, pravá 1.
přes horizont, pravá 3, pravá 3, levá 2, 70, pravá 5, 80, levá 5, 160, pravá 3, řízí, levá 5, pravá 5, 70, levá 3, utáhne, 70, pravá 4, 100, přes horizont, levá 6, utáhne, 120, kope, levá 5, poloviční, 70, krátká, pravá 4, levá 5, přes horizont, pravá 2, váže, pravá 2, pravá 5, levá 5, 100, levá 4, řízí, 80, pravá 6, 140, pravá 5, hodně utáhne, 200, pravá mírná, přes horizont, 100, levá 6, dlouhá, 140, pravá 5, dlouhá, 160, levá 5, 250, pravá 5, dlouhá, 100, pravá 4, zavře, 140, levá 5, levá 3, pravá 1, zavře, levá 5, dlouhá, konec utáhne, pravá 2, pravá 5, dlouhá, na šotolinu, 180, levá 6, 70, pravá 5, utáhne, přes horizont, váže, levá 3 plus, 80, pravá 5, dlouhá, 140, pravá 5, utáhne, uvnitř pozor, levá 6, utáhne 4, a máme to za sebou. Dal jsem do toho všechno, ale nestačilo to. Teda předpokládám, že ten první tam, co tam bude, bude Red Star. Ale musím říct teda, že tenhle ten setup je teda lepší. No. Jakože opravdu. Cítil jsem se s ním mnohem jakoby jistější. A víc jsem si dovolil. Přesně. Jonas to moc neumí ty setupy. Já od teďko nakupuju setupy na falcoracing.com, protože to jsou nejlepší setupy, který mám. Red Star 6-7, sakra. Ale jako já fakt nevím. 13 vteřin, jako vím, že tam jakoby některý úseky nebyly úplně jako tak naplno, jak bych třeba ještě mohl, kdybych jako fakt jel úplně jako bez mozka, ale jako nechápu, kde tam ještě Rastar jako udělal takhle na pohodu 13 vteřin. Prostě. Fakt ne. Jo, takže jako křečovice bude sloužit peklo tady. No to nebude moc velký peklo. Neujížděj. 3, 2, 1, 200. Levá mírná, 140. Pravá 4 plus, 150. Levá kosa, neřeš, 30. Pravá 3. Pravá kosa, neřeš. Levá 3, otevírá kurevsky dlouze, 60.
pravá kosa. Nezeš 70. Levá 3. Levá kosa. Nezeš. Pravá 3. 100. Krátká. Levá 5. Nezeš. Pravá 3 plus. Utáhne. Trochu zavře. Levá 4. Nezeš. Klikaté. 60. Pravá kosa. Nezeš. 40. Levá 4, zavře. Pravá 3 plus. Nezeš, utáhne a zavře. Levá 1 plus. Pravá 4, nezeš, zavře. Levý vracák, 40. Pravá 5, utáhne, 40. Krátká, levá 3 plus. Nezeš, 50. Pravá 4, trochu utáhne. Gumy na vnějšku. 40, pravá 5, levá 4, nezeš, trochu zavře. 30, pravá 4, 80, pravá kosa, nezeš, 80. Levá 5, poloviční, 60, pravá 2, zavře. Uvnitř pozor, levá 3. Levá 3, dlouhá, trochu otevře. 160. Pravá 4, zavře. Levá 4 plus. 80, brzda. Levá kosa. Nezeš, gumy na vnitřku. Pravá 4 plus. 40. Levá 6, 150. Línie, pravá 4, dlouhá, konec utáhne. 60. Opřičit, ne, ne. Převodovku máš v háji. Tak jsme skončili. Zrovna jsem měl tak pěkně. Peklo, no. Peklo, auto se nám upeklo. Tak to mě mrzí. No tam jako jsme byli docela vyrovnaný. No nic, no. A já jsem to jel to, no. Já jsem to jel fakt jako... co to dá, no, prostě. Tak si to aspoň dojedem. Se tam porovnáme. Stalo se to, že jsem se nechal tam v jedný zatáčce na pekle vynést trošku víc a trefil jsem bohužel tam patník a auto KO. Takže mám SR-ko a jedu druhý lek rovnou, no. Takže teď už jde jenom o to porovnat se tady hezky v nějakých jednotlivých RZ-tách. Dobra, no. Dneska je to Radstar proti Radstar Hunters 2-0. 3, 2, 1, jeď. Levá 3, poloviční, uvnitř pozor, 250. Pravá 5, dlouhá, 80. Bacha, pravá 2, na šotolinu. Levá 5, dlouhá, 120. Pravá mírná, 80. Levá 3, dlouhá, utáhne. Levá 3. Pravá 2, 300. Pravá 6, dlouhá, pravá 5, opatrně, koleje,
levá 3, 80, pravá 5, dlouhá 200. Levý vracák, pravá 3. Levá 4, přes horizont, 120. Levá 5, dlouhá, 140. Pravá mírná. Levá 6. Přes horizont, pravá 6, 250. Pravá 5, dlouhá, 160. Levá 5. Levá 4, utáhne 3. Pravá mírná, 250. Brzda, levý vracák, řízni, 120. Levá 6, 70. Pravá 6, 150. Pravá 4 6, vteřiny, jakože 100. Vážně. Skok, 140. Pravá mírná, levá 6, 120, pravá 6, klikaté, pravá 6, 120, rovně, pravá 5, levá 1, zavře, poloviční, pravá 4, 150, levá mírná, 180, levá 5, 180. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, 200. Přes horizont, 100. Pravá 1, 120. Přes horizont, levá 5, řízni, 350. Bacha, bacha, na šotolinu, levá 5, pravá 4, levá 5, dlouhá, 80, pravá 4, levý vracák. Ne, to bude kap. Levá 5, řízni. Jsem to přehnal, už jsem to neubrzdil na tý šot. OK, myslel, že projedu mezi nima, tak nic. Levý vracák. Levá 5, řízni, pravá 4, 80. Taky jsem zkusil bez mozka teď trošku. A... Levá 6, pravá 4, levá 2, pravá 1. Tady mě to potrestalo, no. Přes horizont, pravá 3, pravá 3, levá 2, 70. Pravá 5, 80. Levá 5, 160. Pravá 3, řízni, levá 5, pravá 5, 70, levá 3, utáhne, 70, pravá 4, 100, přes horizont, levá 6, utáhne, 120, kope, levá 5, poloviční, 70, krátká, pravá 4, levá 5, přes horizont, pravá 2, váže, pravá 2, pravá 5, levá 5, 100, levá 4, řízni, 80, pravá 6, 140, pravá 5, hodně utáhne, 200, pravá mírná, přes horizont, 100, levá 6, dlouhá, 140, pravá 5, dlouhá, 160, levá 5, 250, pravá 5, dlouhá, 100, pravá 4, zavře, 140, levá 5, levá 3, pravá 1, zavře, levá 5, dlouhá, konec utáhne. Pravá 2,
pravá 5, dlouhá, na šatolinu 180. Levá 6, 70, pravá 5, utáhne přes horizont, váže, levá 3 plus 80. Pravá 5, dlouhá, 140. Pravá 5, utáhne, uvnitř pozor, levá 6, utáhne 4. Do hajzlu. A dobrý, jedu, já jsem se lek, že mě to vypne. Jo. Utáhne 4. Cíl, příště trochu tempo. No jo, já vím. Ale musím říct, že s tím setupem se jede mnohem líp teda tady s tím. Úplně se cítím, mnohem víc tomu autu věřím jakoby teď. A jedu úplně na limitu v podstatě. Sedulka z betonu, no. Debka to zase vzdala do prčic. To. Tak nic. To jede? Falko, věř tomu nebo ne, ale pro mě třeba tisíc korun ještě tak jako pár týdnů či měsíců zpátky byly docela velký peníze, na který bych si musel hodně rozmyslet, jestli je za něco takového utratím. Jo. Takže asi tak. Proto jsem tady vymýšlel nějaký jakoby věci. Ale ono nejde o to, ono nejde o ten mobil. V pohodě, ale... Hlavně ten mobil má prostě i má krásný rozlišení, všechno tohleto, no tady to, že ta aplikace začala nějak jako to furt zasekává. Jiný soft, no, tu můžu zkoušet. Bohatý streamer, no, tak to určitě. Jsem teď rád, že jsem tak nějak jako 0-0. Mírná 140, pravá 4 plus 150, pardon, levá kosa, neřeš 30, pravá 3, pravá kosa, neřeš
Levá 3 otevírá kurevsky dlouze. 60. Otevírá kurevsky dlouze, no tyjo, ty jsi se rozpojil, děkuji teda. Pravá kosa, neřeš, 70. Levá 3. Levá kosa, neřeš. Pravá 3, 100. Krátká, levá 5, neřeš, pravá 3 plus, utáhne, trochu zavře, levá 4, neřeš, klikaté, 60, pravá kosa, neřeš, 40, levá 4, zavře, pravá 3 plus, neřeš, utáhne a zavře, levá 1 plus, pravá 4, neřeš, zavře, levý vracák, 40, pravá 5, utáhne, 40, krátká, levá 3 plus, neřeš, 50, pravá 4, trochu utáhne, gumy na vnějšku, 40, pravá 5, levá 4, neřeš, trochu zavře, 30, pravá 4, 80, pravá kosa, neřeš, 80, levá 5, poloviční, 60, pravá 2, zavře, uvnitř pozor, levá 3, dlouhá, trochu otevře, 160, pravá 4, zavře, levá 4 plus, 80, brzda, levá kosa, neřeš, gumy na vnitřku, pravá 4 plus, 40, levá 6, 150. Linie, pravá 4, dlouhá, konec utáhne, 60. Klikaté. Kopeček, váže, pravá 4, dlouhá, utáhne, 50. Levá 3, dlouhá, utáhne, přes horizont, neřeš, 40. Pravá 4 plus, 30, ježiš, levá 6, 100. Díky moc, ale tak jsem to úplně nemyslel, zase tak jako to... Pravá 3 plus, zavře, zase tak levá nutně, 4 plus, 100. Zase to nepotřebuju, jo. Levá 3, dlouhá, trochu utáhne, 50, teď už mám, i normální práci, takže ono to je otázka jenom levá času, 2, jo. Pravá 3, ale děkuji dlouhá, moc, každopádně. Dělaj zlu, ne, no kecám tady. Ale to je jedno, ono už je to stejně zkažený, jo. Tady už z toho bodíky nebudou. Pravá 3, dlouhá, utáhne. Krátká, levá 4, 30, pravá 1. Co to je? To je giftovaný sup, nebo co to je? Já tomu nerozumím. Levá 3, poloviční, 100. Levá 4, hodně dlouhá, utáhne 3, 80. Ani nevím, kdo to je, Emperor Hero. Pravá 1, neřeš, levá 4, 30. Pravá 1 plus, neřeš, 30, levá 1 plus, 40. Pravá 1, 100. Pravá 4, zavře, bacha, levá 1 plus, dlouhá, trochu utáhne, 60. Pravá 3, utáhne, poloviční, 60. Levá 6 plus, 100. Levá 5, hodně dlouhá, trochu utáhne. Brzda, 40, pravá 4, dlouhá, utáhne, zúží, neřeš, 80. Levá 4 plus, 50, pravá 5, 180. Levá 3, schovaný, pravá 4, bacha. Dolík, vrot, 60, pravá 3 plus. Ajaj.
To bylo trošku moc optimistický nájezd. Levá 4, 70. Pravá 1 plus, dlouhá 120. Bacha, levá 1 plus, 40. Levá 5, dlouhá 60. Pravá 1 plus, linie, levá 4 plus, 50. Dvakrát peklo a dvakrát takovýhle konec. Valdo, čau čau. Přišel akurát na konec. V podstatě, teď jsem umřel. Valdo to ukončil. Ale a vlastně jak je to? Máme tam ještě ty historiky. Nebo jsem to už odjel? Já teď nevím, jestli jsem to odjel nebo neodjel. Každopádně release sprint pro mě končí tímhletím. Giftovaný sobě jsou občas sranda, někdy ho dostanu i na kanál, který jsem třeba přihodil. Mně přijde, že někdy ho dostanu i na kanál, na který jsem nekoukal vůbec.